No, video, už jsem tady opět. A tady je Reginiš a teď vás vítám v denním světle. Denní světlo, zůstat věrný sám sobě, nehledět na názory druhých lidí. Takový je stručný popis. A já už tady mám připravené karty. Andělů hvězdného Avalonu. A hvězdné poselství. A my se na to podíváme. První otázka zní, jak dělat to své? Jak dělat to své? Dobře, tak já si na to zamíchám karty. Jak dělat to své? To je docela zajímavá jako první otázka. Protože někdy nás názory druhých lidí ovlivňují natolik, že to své prostě neděláme. Že upřednostníme ten klid a aby se naplnilo to, co chtějí ti druzí. A pak je to tedy v závislosti i na našem postavení. Tak, vychází nám tady karta Konoziela. Takže Konoziel. Asi se šoupnu sem, jen se trošičku posunu. Konoziel, látka, plankton vyživující duši. A karta říká, přizvi svou pravdu a otevři se jí. Přestaň se ničit. Dívej se také občas sám sobě do očí. Nekuj pikle, nedělej koalice a uvědom si, jak se vážeš na lidi. Můžeš být pomalý a lenivý, umožníš tak, aby se tvá duše vyživila, hlubší ponor. Mně to chodí vzít od konce. Můžeš být pomalý a lenivý, může být dost dobrá ochrana. Zvlášť pokud žijete v prostředí, ve kterém je vyžadující energie na tu vaši, na vaši pomoc, na vaši účast. A může to vypadat tak, že vy se po 12-hodinové šichtě vracíte ku příkladu domů. Ještě jste si nestáhli ani kabát. Chtěl jsem říct svrchník. Ještě jste si ani nestáhli kabát, svrchník. Ježišmarja, proč mě to tak láká říct ten svrchník? Asi to má víc teď blíž k tomu té podstatě. Ani jste si nestačili sundat svrchník. Ani jste nestačili ukázat, jak se cítíte, jaký byl váš den. A už je tu požadavek. Až budeš mít chvilku, tak. A můžeš být pomalý a lenivý, může být i o tom, že se o něco déle vracíte z práce domů. Že se vracíte pomalu domů, že nespěcháte. Ještě mi chodí a nikoho nespravujete s tím, v kolik přijdete. Ale vždycky přece chodíš ve 4. Nemusíte ani obhajovat to, že přijdete díl. Můžete přijít a být velmi lenivý a unavený. Víš, jako jsem měl dneska hodně těžký den. Jako já nemůžu, jako jsem dneska úplně hotový. V téhle v uvozovkách předpojaté energii můžete přijít domů, namísto toho, abyste tam dokráčeli rázným krokem. Chodí mi, že spoustu lidí vlastně raději ukáže tuhle unavenou část, protože to už je jakoby poslední, k čemu mohu šáhnout, než přijde další jakoby pokyn k tomu jít se zapojit, jít něco udělat. Protože ti druzí dost dobře nerozuměli způsobu, jakým jsme se snažili vykomunikovat, že jsme unavení. Nebo že máme jiné plány. A teď mi chodí říct, když druhým říkáte, že jste unavení, není to, řekněme, pro vás snažší, než říct, já se budu věnovat tvý záležitosti, ale nejdřív si potřebuji udělat to své. Což pro mě znamená, že dneska si potřebuji dodělat tady ty věci, zítra mám naplánováno tohle a pak se můžu věnovat
tomu, co ty chceš. Přivrtat poličku, nebo tak. A chodí mi, že ženy to můžou vidět, jakože ty muži nad tím moc přemýšlí, než něco udělají. Že ženy přirozeně, jako od přirozenosti, spíš takhle, od přirozenosti, mají větší požadavky na to, co by ten muž měl zařídit, udělat, aby se žena cítila spokojená, ale žena málo kdy zůstane u jedné položky, takže vlastně muž zjistí po čase, že ženu nelze učinit spokojenou, což ho o to víc frustruje, takže je pak na ní víceméně pořád naštvaný. Nehledě na to, jak ta žena chválí nebo nechválí. A jak dělat to své? Uvědom si, jak se vážeš na lidi. Nedělej koalice, nekuj pikle. Právě skrze koalice. Nekuj pikle, kuní piklí. Nevím, jak se to řekne. Jaký je infinitiv? Nekuj. Kujit? Skrze nekunění piklí. Nevím, jak to říct. Tady vržu s židlí, mám už jí dost rozvrzenou. Nekuj pikle, nedělej koalice. Protože právě skrz ty pikle a koalice se jakoby vážeme k těm lidem, kteří pak mají vyšší nebo větší nebo přirozené v uvozovkách nároky na náš čas, na naši péči. Dívej se také občas sám sobě do očí, jako kdyby říkalo, no, ono když se druhým lidem moc koukáš do očí, oni si tě moc přečtou. A zase kalkulují. Přestaň se ničit, asi to děláš i ze svého pohodlí. Nechceš jít do konfrontace, nechceš přizvat svoji pravdu a otevřít se jí. Je tam jakoby informace, že dělat můžu to své, když se s tím druhým na tom zcela jasně a otevřeně dohodnu. Když se zcela a jasně dohodnu na podmínkách, co, jak, kdy. A když si to oba odsouhlasíme. Jinak tam právě hrozí, že to své vlastně nikdy dělat nebudu. Tak, dobře. To byl takový náročný začátek. Jak nechat za sebou stopu? Bocachahiel. Já ho tady ukazuju, ale vlastně dám ho takhle sem. Bocachahiel. Srdce spirál. Čas, proměna. Jak za sebou zanechat stopu a máme první větu, jsi houževnatý. To znamená být víc houževnatý. Ale abys byl naplněný, potřebuješ praktikovat víc duchovní moudrost pro sebe. No, ale mě tam chodí, že to, když vytváříme tu stopu, je vlastně o tom, že v tom musí být nutně jako zájem druhých lidí. Že když si vzpomenu, když jsem tvořil jako z ega, tak o to nikdy nikdo neměl zájem. Neříkám, že jsou výjimky, jsou i takový třeba umělci, kteří jakoby staví na své výjimečnosti, výlučnosti, kteří nemají jako zájem větší, než se prezentovat, ale chodíme, že ve větším množství se daří prorazit těm, kteří mají nějaký čistý záměr v tom, co dělají.
A pak samozřejmě by do toho mohlo spadnout, ano, pro některé bytosti může být čistý záměr, uspokojení svého ega, v závislosti na třeba karmickém údělu. Jo. No ale tady je to o tom být víc houževnatý, co znamená sveřepě si jít za tím, co chci udělat. A to zanechání stopy tady je skutečně jakoby v něčem, co vytvořím. Ne třeba v dětech. Jo, to není myšlený tak, že jako svoji stopu zanechám ve své krvi. Co všechno obohacuje tvůj život, je otázka, která vlastně říká, že někdy zanechat stopu nemusí být nutně v tom něco vytvořit hmotného, ale může to být v duchu, který mám a který obohacuje můj mé okolí, mé prostředí, mou rodinu, mé přátelé, lidi okolo mě, společnost kolem mě. A stopu, kterou zanechám, tu bude cítit až po tom, co tu nebudu, až co odejdu. A čas mi chodí, že tu hraje velkou roli. A pokud toužím jako zanechat svou stopu i hned, tak v tom je obsaženo to ego a to nemusí být naplněno. Já jsem dneska takový přešle, jsem si tady udělal kafíčko. Už druhý. To je asi tím počasím. Jsem měl náročný výlet v době lockdownu kvůli zdravotním potížím nebo zdravotním komplikacím jiné osoby. Ale byl to poměrně dlouhý výlet. Tak jsem z toho takový přešlý. No. Dobrá. Jak se nenechat zvrklat povrchními názory druhých lidí? Jak se nenechat zvrklat? A tady vypadla karta úplně sama. Akáž. Akáž. Jiná cesta lpění. No, něco mi chodí, že druzí lidé vás můžou až přes příliš tlačit do toho, abyste zvolili jinou cestu. Že zvlášť pokud nevidí do té vaší, jo, nevidí do systému vaší práce, budou vám to různě vysvětlovat, jak to mají oni a že by oni udělali jednodušší jako řešení, protože nevidí komplikovanou strukturu vaší práce. Jo, nebo toho, jak to děláte. Chodí mi, že nenechat se zvrklat je o tom ctít svoje závazky, ctít svůj postup práce. A přitom, kdyby ta osoba, která vás zvrklává, měla jít na vaše místo, tak by velmi záhy jako pohořela. Protože buď by z toho vyskočila s velmi laciným konstatováním typu no na to nemám teď čas tohleto dělat například, nebo by udělala něco velmi, velmi povrchně provizorního, něco by vypodložila kamenem například, namísto toho, aby to navrtala, namísto toho, aby to pořádně přidělala. A tam mi teď chodí, když to říkám, taková jako výbušná energie. Úplně tam cítím jako ženskou energii nespokojenou, která pořád chce něco po manželovi, přítelovi, kamarádovi, aby přivrtal nebo udělal. A pak tam jde s tou energií, tak já si to tak udělám sama, udělám to nějak jednoduše. Vidíš, a taky to šlo, ještě s takovou energií jako uraženosti. A úplně tam cítím, že to je energie, která není nikomu prospěšná, ale s kterou se můžete i často setkávat vy sami, jako ve svém okolí. Když po vás jako někdo něco chce. A nevím proč,
chodíme tady teď hodně, jako když po vás někdo něco chce, přičemž otázka zní, jak se nenechat zvrklat povrchními názory druhých lidí, a úplně mi chodí povrchní názor druhých lidí je, že to, co děláte, je velmi, velmi jednoduché. A vy musíte ctít svou vnitřní pravdu, že to jednoduché není, a být v klidu. Protože jinak vás tahle ta energie jako... Téměř mi chodí říct, je to tak jednoduché, jako smést nádobí ze stolu. Jo, když přistoupím na pravdu toho druhého. Jak tedy manifestovat pravdu svého srdce? Úplně se mi chce teď spát. Mafakel. Pravda, moc, struktura, vyšší síly. Jak manifestovat pravdu svého srdce? Vyšší síly. Už to není jenom o vašem srdci. Už je to i o tom, že vyšší síly potřebují se stoupit do té vaší záležitosti. Přivítej všechny své emoce, netvoř kolem nich příběhy a nehledej, proč tu jsou. Mi říká, že v některých situacích se můžete pravdivě vyvstekat. Bez ohledu na to, co si o tom pomyslí ten druhý, nebo jaké stanovisko zaujme ten druhý, nebo co vám k tomu asi moralistického řekne. Protože vy vždycky můžete vybuchnout v tom duchu, tak si to běž udělat sám. A je to v pořádku. Jestliže máte manifestovat pravdu svého srdce, potřebujete být mnohem víc uvnitřněni v sobě, aby všechno, co řekne ten druhý, aby to, co řekne, sklouzlo po vás jako po skle. A přijde mi, že je to zase v pořádku. Protože ti druzí mají své motivy, své touhy, svá přání a dokáží na vás navléct všechny svá očekávání různého druhu. Vy potřebujete být imunní vůči těmto věcem. A zároveň, pokud chcete manifestovat pravdu svého srdce, asi bude důležité... Já se tady koukám pořád na kartu, asi trošičku zvednu. Asi bude také důležité, aby to byla pravda vašeho srdce a nikoliv nějaký váš ideál, kterého chcete dosáhnout. Být nejlepší kartář, být nejlepší kuchař, to je ideál. Být nejlepší máma, to je nějaký ideál. A třeba se chci jenom zbavit nějakého pocitu viny. Já nevím, třeba si vyberu toho kartáře, chci být nejlepší kartář a tím se chci zbavit pocitu, například, že mi někdy nějaká věžba nevyšla, třeba, nebo že mi chybí peníze na investice, nebo motiv může být jakýkoliv. Dám příklad, lekce, kterou nás naučil premiér Babiš. Vyzvi někoho k rezignaci dřív, než vyzve on tebe, protože si pochybil tolik moc. To bylo úplně očividné, jo? Premiér vyzve Primulu k tomu, aby odstoupil, protože ho paparazzi načapal v nějakou nestřeženou chvíli a využije to k tomu, aby odvedl pozornost od svých pochybení a ještě navíc využije to, co by druzí využili proti němu. Slouží nějakému ideálu a snaží se zbavit pocitu viny za svá selhání, stačí si projít historii. To není nic proti tomu, že dělá chyby, každý děláme chyby, ale tady je dobře vidět, jak se slouží ideálu a jak se utíká od pocitu viny. Takže tomu nás docela dost dobře naučil. Tak, a ještě mi chodí jeden příklad, pokud jste viděli film Gosford Park, tak tam je velmi krásné rozuzlení v závěru příběhu, proto ho nechci tady vyprávět, ale je tam postava, která říká, a teď nevím přesně její zařazení,
ale je to takové to vyšší zařazení ve světě pod schody. Řekněme, že to je komorná, ale ona není komorná, ona bude služebná taky nebude, ona bude vrchní komorná, dejme tomu. A ona říká, já jsem dobrá vrchní komorná. Ne, já jsem nejlepší vrchní komorná. Nejlepší. Něco v tom duchu říká. A úplně je cítit, jak tím vymycuje energii jakékoliv viny za něco, co se stalo v minulosti. I když to není jakoby přímo navázané. Někde se musím cítit nejlepší, abych někde jinde odmazal své pocity viny. Pojďme se podívat poslední kartou z hvězdného poselství, co vás navede k pravdě vašeho srdce. Maximalizuj své výnosy. No. To je zajímavý. Jako kdyby materiální spokojenost tu teď hrála roli. Že potřebuju žít svou velikost. Žít svou velikost můžu, když budu žít svou pozici, kterou si vyberu, kterou si vybojuju. Tady nebudu v podřízeném postavení, ale budu nezávislý. Díky tomu, díky finanční nezávislosti, budu moct žít pravdu svého srdce, anebo se k ní mohu přibližovat v závislosti na tom, jak rostou mé příjmy. A přirozeně tedy budu se vzdalovat od pravdy svého srdce, když mi budou ubývat. Je to velmi zvláštní, že se nám tady takhle materiálno prolíná s tím duchovním. Pozor, upozorňuji na jednu zásadní věc. Toto je omezená věžba, tedy platí pouze pro ty, kdo ji poslouchají. Ne pro ty, o kterým byste o této věžbě referovali. Rozumíme si? Toto je tak specifické poselství, že nelze vztáhnout, nelze zobecnit, ale je pouze pro ty, kteří tady teď sedí a poslouchají a dívají se. Nedá se to vzít a přenést to na někoho jiného a říct, že tomu bude fungovat. To bude fungovat vám. Tak. To by bylo. Nezdálo se vám to dneska nějaký těžký? Mně teda úplně jako jo. Mně to teda přišlo těžký, jak vagón uhlí. A že jsem se, přátelé, něco naškrabal vagónu od uhlí. Moji rodiče byli uhlobaroně, já jsem v dětství pěkně s lopatičkou vyškrabával vagony. A vážil jsem trambusy a AV je plný uhlí. A zvedal jsem telefony. Jo. No jo, každý máme něco. Nějakou svou historii. Jo, tak. No a teď bych se mohl vrátit k tomu, co jsem chtěl předtím povědět. Ono to znělo moc dramaticky, ale kamarádka mě požádala, nebo já jsem jí nabídl svoji pomoc a vydal jsem se na cestu, která trvala poměrně dlouho, 2 dny, všechno to dobře dopadlo. Nic se ve výsledku nestalo, ale bylo to dost dramatický předtím, než jsme to zjistili. Tak. Teď jsem doma, zpátky. Kolem mě je to samý covid pozitivní. Tak si říkám, to už není ani možný, že bych já byl negativní. Rád bych popřál všem pevné nervy. A doufám, že se uvidíme zase. A že se zase trošičku povyladíme. Těch strachů můžeme mít dost, co? No, vypadá to, že do Vánoc vymře pomalu celý Turnov, jako ve smyslu těch obětí, tak pojďme se v duchu už chystat na to, že Vánoce nebudou moc veselé. A pojďme se spojit s tou niternou moudrostí. Vzpomeňme si na to, co říkali věžby koncem roku, nebo začátkem. Já jsem něco přál do toho nového roku, jedním okem se dívat do reality a jedním do podsvětí. A myslím, že se to začíná docela dost naplňovat.
Jsem s vámi v duchu, na dálku, objímám vás, mám vás rád a budu se těšit zase na viděnou. Mějte se, pa.